Voda z vydatných dešťů posledních dnů a týdnů by z areálu sběrného dvora nevyužitě odtekla do kanalizace, nebýt nové retenční nádrže, která zachytává srážky z okolních střech. Do té nádrže by měly být svedené dešťové vody ze všech střech městských služeb. Mělo by to být asi 2200 metrů čtverečních, takže asi polovina plochy areálu městských služeb. Měla by schopná zachytit asi 90 metrů krychlových vody. Dejme tomu 40 mm déšť by měla zachytit. V pátek 30. října si hotovou nádrž převzali do užívání městské služby. Vodu z této záchytné nádrže, vlastně se jedná o dešťovou vodu, budeme především využívat na zalévání městské zeleně. Nádrž má objem 90 kubíků a myslím si, že ho tak dvakrát, třikrát určitě do toho roka otočíme pro tu zálivku, protože jsme vysadili spoustu stromů, takže zalíváme samozřejmě i tuto zeleň, tyto stromy a tam ta spotřeba je obrovská. Už jsme si propočítali, že stačí vlastně 2-3 dny, pokud intenzivně prší, tak okamžitě ta nádrž je plná. My pokud bude ta voda plná, bude takový deštivý rok, jak by letošní, tu vodu samozřejmě budeme používat pro všechny účely tak, aby jsme minimálně používali prakticky vodu z řádu. S výstavbou se začalo v červenci a náklady z drtivé části pokryly dotace. Akce je financována z 85% z operačního programu životního prostředí. Celkové náklady na akci jsou 5 530 000 korun a z toho 85% nákladů ve výši 4,7 milionů je hrazeno právě ze zmíněného operačního programu. Zbytek potom jde jako spoluúčast rozpočtu města. Téměř 830 000 korun z městské pokladny se Hustopečím brzy vrátí. Ročně totiž díky nové nádrži ušetří asi 100 000 korun na závlahu zeleně. Důvodů vybudování nádrže však bylo víc. Jednak využít vodu, která se dá použít jinak, než aby otekla kanalizací. Druhý motiv je, že víme, že na ulici Nádražní je kanalizace dešťovou vodou přetížená, takže ono by to tomu mělo pomoct, pokud tam ta voda nedoteče, tak nebude tak přetížená kanalizace. No a třetí důvod je i ten, že byla by psaná dotace a město ji chtělo využít. Podobných retenčních nádrží je po městě několik. Většina z nich je však určena pouze na zpomalování vody, aby v případě větších dešťů nepřetížila kanalizaci. Na Kyně máme retenční nádrž, na Pavučině retenční nádrž, jsou retenční nádrže na bytových domech Žižkova. V dnešní době je snaha, když se dělají nové nemovitosti nebo domy, nebo když se rekonstruují staré, nějakým způsobem s dešťovou vodou něco udělat, aby jen tak rychle neutekala. Takže co si pamatuju, všechny stavby, co se v posledních několika letech rekonstruovaly nebo stavěly, nějakým způsobem retenčními nádržema jsou vybavené.